světozor, zrovna dneska na horor, v tom na rameno klepe revizor. Moje děče, rychle lístky zhání, zrovna nejsou žádné mání, neboť všichni útakem, jako život se hrou ven. Očí se jich jenom směje, pán, co už platil, tiše kleje, revizora úspěch řeje a venku už hustě leje. Je to horor nebo zdání, půsta za mě, půsta za ní, to výplaty skoro týden, je to dneska jako zlý sen. Setkání, pro příště zas třeba s vámi.